vítejte v Mannheimu v Německu. Hlásí se vám Robert Záruba, po mé levici sedí u mikrofonu Petr Michnar. Připravte se na souboj mezi Mannheimem a Třebcem. Pro tyhle hráče bude zásadní využít rychlost tak, aby se jim protihráči nedostali na tělo. Stojí proti velmi agresivnímu týmu, který se své soupeře snaží zastrašit hrubou silou. Dnes můžeme očekávat velký počet velkých konfliktů. Soupeři. Skvělý zásah do kombinace.
rychle střílí! Střílí puk na bránu! Mannheim, přibere kotouč. Jeden na jednoho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování vyhrává v Mannheimu, v Německu, pálí na bránu. Andlovský střílí puk na bránu. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Binec. No, eine Minute im ersten Drittel. Posílá puk rychle dál. Celá zastavená před brankou. Pálí ze všech sil. Mannheim se dostal z puku. Klaxon oznamuje konec první třetiny. Stav před přestávkou je vyrovnaný po gólu na každé straně. Je na čase zahájit další třetinu tohoto utkání. Podívejme se do středu kluziště, kde se bude vhazovat. Předvádí kanonádu. Vrací se za svou branku. Kotouč si bere Petrovický. Pálí příklepem. Pálí tvrdou silu. Cinec s pukem. Rychlá střela na bránu. Mikola, tvrdý korec. Mannheim jede s pukem. Cílí backendem. Udec. Petrovický startuje ve středu. Vypálil puk. Dává tvrdou ránu. Dva na jednoho. Rychlá střela. Předvádí backendovou silu. Střílí. Střelil pořádnou ránu. A je tam gól. Zhruba u konce druhé třetiny se dostávají do vedení. Prohrávají obranku a jsme přibližně uprostřed druhé třetiny. Od této chvíle bude čas hrát proti ní. A tohle je offside. Assist durch Nummer 93 und durch Nummer 51. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Střílí! A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Opět začíná. Těžce to schytal. Posílá puk dál. Obránce zastavil celu. Zkouší backhand. Cinec se zmocnil puku. Dva na jednoho. Střílí puk zprava. Dva na jednoho. Posílá dělovku. Mannheim získal puk. Rychle pálí. Puk získává Mannheim. Další střela. Andlovský převrhá po volné puku. Nasadil svěžnou ránu. Máme tu další střelu. Andlovský
předvádí tvrdou střelu. Potom získává Mannheim. Opět střílí. Střílí puk na bránu. A plochu. A je to gól. Sice tak, ale platí. Rinka. Za brankou. Přerušuje kombinaci soupeře. 2-1. Udeřil puk přísilou. Cílí puk na bránu. Dává prudkou střelu. Mannheim přidrží puk. Cílí puk na bránu. Prohu. Posílá puk zprava. A kotouč má Mannheim. Další rána. Dává gól! Před koncem druhé třetiny se dostávají do vedení. Golman vůbec neměl šanci tuhle střelu chytit, Roberte. Byla to přesná a tvrdá rána. Mannheim získává v posledních minutách druhé třetiny vedení. Jestli začnou poslední minutu se stejným nasazením, bude opravdu těžké vyrovnat. 2-1, přijí pod sporu prohrávání. Druhá třetina končí, 3-2 je aktuální skóre a před námi je přestávka. A už se chystá poslední třetina dnešního utkání. A nejvyšší čas ukázat, kde je tu dnes pánem. Celé puk. Branka drží puk moc dlouho. Mannheim předvádí parádní akci, brusí jako o život a díky tomu mají hru pod kontrolou. Mají výjimečný talent, vědí jak si najít dostatek volného prostoru a správně ho využít. Kanonáda! Rychle vystřelil puk. Mikola se dostává ke kotouči. Tvrdý konec, Petrovický. Pálí! Mikola vystřelil z voleje. Cílí na bránu. Třinec získává puk. Obral soupeře o puk. 2-1. Pálí jako stěla. Puk získává. Je za brankou. Těžká střela. Takhle vyštouknout puk, to je skvělá defensivní práce. Kazí předávku. To je offside. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Třinec. Přenechává puk soupeři. Rychle střílí. Třinec s pukem. A drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Dává celému zápasu šťávu, neustále zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Rychlá střela! Mannheim má kotouč. Pálí! Lindner a další střela!
Kuličky se dostal, to mám. Na puk se vrhl, Lindner. Rychle pálí. Dýní ze všech sil. Makáček zavinil offside. Jsme připraveni na vazování. Synec si bere kotou. Dýní puk vší silou. Brankář drží puk moc dlouho. A máme tu vazování. Se zmocnil puku. Posílá puk dál. Vystřelil dvoje. Brankář bere střelcům soupeře sebevědomí. Teď před koncem poslední třetiny jim nedovolil vyrovnat. Připálil dělovku. Toman vrací se za svou branku. Dělovka, akce je zastavena. Znovu ráno, skóruje a vyrovnává na 3-3. Takhle se hraje hokej. Dobrá týmová spolupráce. Stál na správném místě a dostal přesnou přihrávku. Mannheim pouští střelu do branky a skóre je vyrovnané. Někdo by měl zase jeden na jednoho, rána. Macháček. Jeden na jedno, chválí Beckenden. Mannheim se zmocňuje puku. Další pokus. Cílí puk na bránu. Blokovaná zcela. Vypíchnutí puku, vůdce, získává puk pod kontrolu, sílí. Pálí na bránu, Mannheim se zmocňuje kotouče. Střelil puk, neohroženě zastavil tu střelu, zachycení přihrávky. Další střela. Toman v rohu. Pálí jako těla. Máme tu další střelu. Toman. Ani jedna strana se v základní hrací době nestala vítězem, takže budeme prodlužovat. Čudí dává signál pro hlazování. Hlazování pro Petrovický. Zelel puk. Mannheim má kotouč. Rychlá střela. Puk odletěl na tribunu a hra je přerušena. Bude se vhazovat. Vystřelil přihrávku. Vystřelil dvoje. Mikula. O, zvoní tyč. Synec získává puk. Rychle střílí. Obrana blokuje střelu před brankou. Posílá dělovku zleva. Střílí puk na bránu. Další rána. No, eine Minute in der Overtime. Nasadil zběžnou ránu. Mikulov a další střela. Střelil puk z místa před brankou. Rychlá střela. A puk má Mannheim. Znovu rána od...
se naposledy hlásí Robert Záruba a Petr Vyšnar. Přejeme vám hezký zbytek večera. Naschledanou. Vítejte v Iserlohnu v Německu. Hlásí se vám Robert Záruba, po mé levici sedí u mikrofonu Petr Vyšnar. Připravte se na souboj mezi Iserlohnem a Ingolštatem. Pro tyhle hráče bude zásadní využít rychlost tak, aby se jim protihráči nedostali na tělo. Stojí proti velmi agresivnímu týmu, který se své soupeře snaží zastrašit hrubou silou. Dnes můžeme očekávat velký počet velkých konfliktů. Green. Pálí na bránu. Vede puk za branku. Nasadil stejnou ránu. Brankář drží puk moc dlouho. Bude za chvíli ve hře. Hazování vyhrává Izrolo. Přerušil souhru soupeře. Předem hřiště. Jeden na jednoho. Cílí! A je tam! To byl americký gol! Tak rychlý gol dokáže tým opravdu srazit. Rozhodně, ale po takové gólu musíme jít do těch koncentrací. Dnes nemohli svůj den. A brankář tohle prostě musel chytit. Zahrávat po dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nedělo. Pálí jako zděla. Propad. Celé pořádnou ránu. Ingolštát se zmocňuje popu. Posílá tvrdou stranu na branku. Skóruje a vyrovnává na 1-1. Někteří hráči někdy dlouho míří a hrají si s pukem, ale tenhle se prostě pořádně opře do hokejky a vypálí jako zděla. Pokud už prvních 5 minut zápasu probíhá takhle zajímavě, jsem zvědavý, co nás dnes ještě čeká. A tady je Pajsík. Cílí puk na bránu. Tuhle střel také chytil. A kotouč má. Dva na jednoho. Pálí na bránu. Skóruje. To je opravdový talent. Mám dojem, že tenhle hráč má jednu z nejtvrdších střel v lize. Pěkný gol. Pálí! Fury! Cílí na bránu! Igron se dostává ke kotouči. Grid nahodil puk do útočného pásma. Za brankou. Posílá puk rychle dál. Zblokovaná střela. Jeden na jednoho. Má volnou cestu. Střela zápěstím. Perfektní práce a jeho tým je tím pádem stále ve vedení. Lipejeky nepouští gol. Brankář podržel puk. Jsme připraveni na vazování. Hazování vyhrává Ingolštát. Cílí puk, bodu pro vazování. Cílí puk
Racing. Zachycení přihrávky. Sílí puk na bránu. Vrací se za svou branku. Kaňa. Sílí puk na bránu. Jeden na jednoho. Beckham do vás střela. Sílí puk místa před brankou. Laxo má puk. Jeden na jednoho. Skvělý zásah do kombinace. Sílí na bránu. Skvělý postřeh. A jeho tým je díky tomu stále ve vedení. Jeden na jednoho. Zelel puk. Green se vrhá po volečku, máme tu další střelu. Izaron střílá kotou. Střílí puk na bránu. Rychle střílí. Střílí. Izaron získá lápu. Za brankou. Sílí. No, Ingolstadt má kotou. Sílí puk. Opět sílí. Izron bezmocnil puku. Blackstone právě oznámil konec první třetiny a skóre je 2-1. Je na čase zahájit další třetinu tohoto utkání. Podívejme se do středu kluziště, kde se bude vhazovat. Naštěstí se to brankáři podařilo, jinak by prohrávali na začátku druhé třetiny už o dvě branky. Tvrdě sílí. Green se zmocňuje puku, udrna, nahodil puk do pásma. Rozhodčí bude nucena, rychlá střela, je vyloučen, zahákování. Před sebou svou první přesilovou hru. Mají ve svých řadách pár dobrých střelců. A který zadou! To má vypadu. Ve chvíli, kde mají průlečné pásmo, hodně můžují. Honě! Posílá puk dál! Novotný přebírá volný kotouč. Green vyhazuje puk pryč od branky. Dva na jednoho. Sílí puk zprava. Berard. Další střela. Zachytává střelu. Puk je mimo obrané pásmo díky dobré práci Freisinga. Je za brankou. Přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Rychlá střela. Ingolstadt jede s pukem. Kaňa vrací se za svou branku. Tvrdě napálil puk. Obrana plochu je styl před brankou. Dva na jednoho. Posílá puk. Zleva. Dává gól. Máme tu povrankový náskok. Do téhle pozice se opravdu dostat nechtěli. Prohrávají o dva góly a polovina zápasu je za námi. Online coach během pro Coleman. No má ano, dává tvrdou ránu. Coleman. Znovu ráno, opět zásah. Pricing sebral puk. Tak, tak. Sílí, obrán
se zastavil silu. Mohl se převrhá po volném puku. Přímý puk na bránu. Lipajerti, si nechal puk pro sebe. A máme tu uhazování. Nestačíš, nedovolené bránění není to nejlepší řešení. Dokončil svůj trest, jo?
velký máte 4 hráče proti soupeřovým 5. Čtvrtý konec, Novotný, Coleman, si odseděl trest, což znamená, že jeho tým má zase všechno. Cílí gól! Získává puk pod kontrolou. Ingolstadt má puk pod kontrolou. Pálí! Izrael získává puk. Zelel puk. Posádko. Cílí puk vší silou. Vystřelil puk. Je volný. Kaňa. Slavský trefem. Izron vydrží puk. Snad ostrého úhlu. Zadržel puk nohou, drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Rozhodčí je připraven hodit puk. Vazování vyhrává Vizolón. Za brankou. 2-1. Cílí puk na bránu. Ingolstadt zbírá puk. Fury. Pálí na bránu. Posádko. Pálí jako zděla. Přinechal puk pro sebe. Hráči se sjíždějí na vhazování. Laco, bere kotouč do středního pásma. 1-1. Dělovka na brat, trefil tyčku. Cílí backendem. Puku se zmocňuje. Přerušuje kombinaci soupeře. Zablokovaná střela. 2-1. Zachycení přihrávky. Dobrý obraný zásah. Kudrny. Opět zastavil puk. Drně stílí přihrávky. Rozhodčí ponechává výhodu. Je vyloučen za krosček. Zastavil střelu vyrážečkou. Green. Izerlon se brzku. Tvrdě stíní z přihrávky. V rohu. On 2 MVP.
Robert Záruba a Petr Vichnár. Naslyšenou příště.